Chrobáčikovia. Ahoj Broučkové. Máme za sebou druhý ročník Kukino Show. Tenhle týden jsme se s váma viděli v Plzni, v Ústí nad Labem a v Turnově. Byly to pro nás nádherné zážitky a doufáme, že i vy jste si to užili. Těšíme se na další koncerty s vámi. Víc informací na smejkoatancilinka.sk nebo štistkoapoupinka.cz. A nezabudnite, že jste viděli našu velkou letnou Kukino Show!